Přeji vám krásné odpoledne a jsem ráda, že jste s námi i 10. září. Vítejte. Vsetínský soud dnes začal projednávat požár chaty Libušín na Pustevnách. Za 150 milionovou škodu podle obžaloby může řemeslník, který zanedbal opravu komínových systémů národní kulturní památky. Za obecné ohrožení z nedbalosti mu hrozí až 8leté vězení. Provoz na dálnici D2 dnes naprosto ochromily dvě dopravní nehody nákladních aut. Ráno se u Brna srazily dva kamiony, předpolednem pak dokonce 6. Dálnice je ještě v tuto chvíli uzavřená a ucpané jsou i objízdné trasy. Chomutovští strážníci objevili při kontrole zraněnou malou holčičku, která s rodiči žila ve stanu. Dívenka skončila v nemocnici. Pracovníci sociálního odboru radnice teď rozhodli, že dítě po propuštění z nemocnice bude rodičům odebráno. Podrobnosti zjišťovala Jitka Fárová. Kriminalisté začali rozplétat motivy včerejší smrti dvou mužů v Červeném Kostelci na Náchodsku. O případu jsme vás informovali jako první. Podle informací televize Nova zavraždil muž syna své bývalé družky, a to patrně kvůli sporům o majetek. Více už Petr Brzek. V Plzni i v Brně už několik hodin řeší havárii na vodovodním potrubí, které se snaží pracovní čety opravit. V Plzni se navíc přímo na místě prasklého potrubí propadlo auto. Podrobnosti zjišťoval František Niklas. Policie vyšetřuje nehodu hasičského auta v Jablonci nad Nisou. Hasiči jeli k havárii se zapnutými majáky a zvukovou signalizací. Na křižovatce jim ale nedal přednost senior, který vyjížděl z vedlejší silnice a vjel tak hasičům přímo do cesty. Dvojce dospělých, která začátkem letošního dubna brutálním způsobem napadla několik dětí v Lipníku nad Bečvou, skončí nejspíš u soudu. Policisté navrhují muže a ženu obžalovat hned ze tří trestných činů. Podrobnosti má Petr Zapletal. Muž, který měl podle obvinění na konci července zavraždit ženu z Havlíčkova Brodu, dnes skončil ve vazbě. Žena před činem zmizela i se svým malým pejskem, se kterým byla na procházce. Záchranáři vyprostili poslední 4 členy posádky z lodi Golden Ray, která se v neděli převrátila u východního břehu Spojených států amerických. Podle pobřežní stráže jsou námořníci v pořádku a byli převezeni na vyšetření do nemocnice. Hurikán Dorian, který už připravil o život nejméně 44 lidí, se řítí na Evropu. I tomuto tématu se dnes věnují kolegové z webu TNCZ a více nám řekne Nina Ortová. Nino, ovlivní hurikán počasí i u nás? Muž z Ostravy se na internetu měl vydávat za jasnovidku a kartářku Editu, a to aniž měl živnostenské oprávnění. Během 20 měsíců mu 112 lidí poslalo na účet téměř 2 miliony korun. Dnes stanul před soudem a více informací nám řekne Lucie Cochlarová. Ústecká policie obvinila muže, který kvůli banálnímu konfliktu vyhrožoval řidiči se zbraní v ruce. Vadilo mu, že na něj při výjezdu z obchodního centra zatroubil. Incident zaznamenaly bezpečnostní kamery a policie muže zbraň okamžitě zabavila, i přesto, že ji měl legálně. Prezident republiky Miloš Zeman odletěl na třídenní návštěvu Srbska. Vedle několika ministrů ho na Balkáně doprovodí i 50členná podnikatelská delegace. Hlavní jednání proběhnou zítra, kdy se Miloš Zeman potká se svým srbským protějškem Aleksandrem Vučićem a premiérkou Anou Brnabičovou. Policie zveřejnila videa ze zásahu v centru Prahy. Tentokrát se policisté zaměřili na dílery drog. Většinou je prodávají cizinci. Vytipovat takového člověka je ale složité a zákrok musí být rychlý. Více už nám řekne Eliška Drtilová. Podél českých dálnic stále chybí více než 1500 parkovacích míst pro kamiony a nákladní auta. Ředitelství silnic a dálnic se to snaží zlepšit a staví nová dálniční odpočívadla. Jedno už se dokončuje i na nejvytíženější dopravní tepně na dálnici D1. Podle řidičů se s tím ale mělo začít mnohem dřív. A to je ode mě pro dnešek vše. Na řadě je sport a nezapomeňte se dívat i na televizní noviny o 7:30. Dnes se na vás těší Lucie a Rej. Mějte se hezky a brzy na viděnou.